Hudba od naší minulé návštěvy zase hodně poskočila. Asi nejlépe je to vidět ze strany od vysoké školy, kde už se skládají tribuny a další prefabrikované díly. Pokroků je ale na celé stavbě mnohem více. Během 3 týdnů jsme osadili vlastně první nosníky střechy. Teďka stále pokračujeme v montáži. Montujeme stropnice, montujeme pochůzí lávky na této ocelovce. Provedli jsme mock-up fasády. To je vlastně vzorek, jak bude vypadat budoucí fasáda kolem celého stadionu, kdy architekti tam mají ještě nějaké připomínky, budeme dál ladit. A dokončujeme prefabrikované konstrukce. Dneska už je celý okruh vlastně propojený prvním vazníkem. Budeme dál stavět ještě pod konstrukcí, tak aby jsme vynesli zbývající průvlaky a dostavili tribunu propoj. Jinak pokračujeme dál v monolitických konstrukcích na objektu 3. Doděláváme věže 3-4 a montujeme schodiště v těchto věžích. Jihlava a její okolí sice naštěstí v minulých dnech netrpěly vydatnými dešti natolik, jako jiné části republiky. Přesto i zde dost pršelo a foukalo. Stavba na to samozřejmě musela reagovat. Přerušili jsme práce během tady toho období, kdy vlastně nám to komplikovalo nejvíc. Montáž prefabrikovaných konstrukcí a monolitických konstrukcí, ocelovka jako taková by se dala, ale taky jsme to přerušili z důvodu toho, že bylo větrno, jeřáby nám nejeli, v deši se taky špatně dělá. Na mnoha místech stavby teď potkáte zedníky, kteří celý prostor postupně dělí na menší místnosti. A nemyslete si, že zdi budou nějaké nudné. Právě naopak. Nacházíme se teďka ve druhém nadzemním podlaží, kde provádíme výzdívky sociálního zázemí. Tady tyto stěny mají takovou zvláštnost, že jsou speciálně vyrobeny tvarovky, které mají v sobě tvar bodliny. Jsou to vlastně ty plné cihly a ty s těma okýnkama, tak tam bude do budoucna takové světlo, které spíš bude, ne že by mělo něco osňovat, ale bude to takový designový prvek. Na straně u parku probíhá tmelení spár mezi prefabrikovanými díly. Tak co? Jste spokojení s vybranou barvou? Teďka provádíme čištění prefabrikovaných dílů, kde dochází k mytí a vyspravování kosmetické úpravy. Provádíme tmelení spár mezi těmito prefabrikáty. Vybraná je červená barva, provádíme teďka jenom ty svislé jakoby spáry. Nesmíme zapomínat ani na objekt, který stojí hned vedle křižovatky. Ten už narostl do úctyhodné výšky, ale to stále ještě není konec. Na nárožním objektu jsme teďka v 6. nadzemním podlaží. Dnešního dne, myslím, začínáme zbedněním stropu nad 6. podlažím a zbývá nám poslední vysoké patro, ve kterém je tělocvična. A zhruba do poloviny, druhá polovina října bychom měli mít monolitické konstrukce na tom samotném objektu 3 hotové. Potom budeme ještě provádět výtahovou šachtu a schodišťovou šachtu, ale to jsou samostatné objekty.
Na stavbě panuje čilý ruch a nákladňáky se tu střídají jeden za druhým. I v dalších týdnech bude stavba pokračovat. Chceme dokončit prefabrikované konstrukce, tak aby jsme mohli pokračovat dál v montáži ocelové střechy směrem od vysoké školy. Budeme dále ladit mockup a na objektu 3 bychom už měli rozjet fasádu. Pokud se na to těšíte stejně jako my, nedivíme se. Stavba naší nové arény jede jako po másle. Pohled na rozestavěný kolos je v skutku impozantní. Pokud nechcete přijít o další videa, určitě se přihlaste k odběru. Všechny díly ze stavby jsou také v samostatném playlistu.